Krásné odpoledne. Mé jméno je Aneška a dneska si povíme, jak to s tím kimči vlastně bylo. Kimči je korejské národní jídlo. Stejně jako pro Italy jsou typické špagety nebo pizza, tak pro Korejce je to právě kimči. Kimči je fermentovaná zelenina. Je to kvašený probiotický pikantní salát. Jehož základem je právě čínské zelí. Kromě čínského zelí se kimči také skládá z řetkve, ale také z mrkve, cibule, ale i z jarní cibulky. A to všechno je dochuceno tou nejpálivější částí, mezi níž patří zázvor, čili paprička, ale také česnek. A proč je kimči tak zdravé? No právě proto, že obsahuje spoustu prospěšných surovin, které mají v sobě spoustu výživných látek. A není to jenom o tom, je to také o fermentaci, která nám dává a dodává tělu další prospěšné látky. Je to něco jako naše kysané zelí. Původní kimči nebylo vůbec pálivé. Začalo být pálivé až v 18. století s příchodem Japonců. První zmínka o kimči byla již 2800 let před naším letopočtem. Tento název pochází z Číny, kde dži znamená fermentovaná zelenina se solí. Říká se, že každý Korejec sní 27 kg kimči ročně. A to není jen tak, vždyť tento malý salátek má více než 200 receptur. Kimči recept se předává z generace na generaci, z tchýně na snachu.